Krásně nás vytáhne. Emča to zkusí taky. Emíko, Emčo. Krásně. On si chci, hvězdičku, jdeme všichni, pojďte. Podívejte se, nekaj. Jo, hele, podívej. Nekopu, nekope. Jenom začít. Když už to umě. Emča taky. Pojď sem ke mně, šup, pojď sem ke mně. Dej mi ruku druhou, dej mi ruku. Tak, lehnu na vodu, lehnu. Já ji držím. Tak, a koukej na vodu. A bříško dej na vodu, bříško. Koukej na bříško. Koukej, dívej se. Leš, já ti držím pořád. Lehnu ještě. Já ještě lehnu, šupej. Lehnu na záda a držím. Ještě. To hodně se vrátí za jedno, ale ještě pořádně se vrátí. Krásně se ležel, ty.